říkala, že ozadu už nehrává Meli. Jeď! A je dobrý, jako fakt, člověče. To je velký. Má sílu. Čo viděla jsi tady, jak prebruslil toho si? Ano. Jejda. Pozor. On se asi toho začal bát, já nevím. Tak víš, pro nich to je těžké, keď se prohrává, to je... Každý se bojí spravit chybu, ještě víš, že to je treba hned tak. A tam nebyly žádné nájezdy? Nebyly, já. Či to je až na konec? Ne, po tej prvé třetině nevíš. Ty vole. Nebyly žádné fauly. Pozor! On kdyby skákal, tak ti to je Čeho? No pojď. Ojej. A já, že on byl aj taký, keď hráli proti tej šestke, on byl aj taký motivátor, ten malý, on skričal stále, poďme, dáme to. Ano, že poďme, vyhráme, dáme to, bojujeme. Ne, on iba tak, jakože, teda nevyprávali, nevím, to nevím, ale toto vyprávěl, jako takto, že jim stále taky podporoval. Áno, ten drive má. Má tu energiu takú, víš, áno. Tam, kde sa náš Adam odpúšťa, tak musí byť nejaká energia. Áno, akože nestráca, no, furt hraje do posledu. Pekne. Maťko kričí, postav sa Fero. Hej. No, nájezd. Oni. Maria, toto je. Podáva. Poď. No. Už dobré asi šporuku, teda, lebo boli na nejakých rehabilitáciách, říkala Katka vtedy, keď sme sa co jim kedy dáva do špeku. Asi dobré už keď aj hrá. Lebo říkali vtedy, že keď budú To je děvčica, tuším. ani nechodila. Pomožte mu. Máte jaký maličký tento, to má ten pokoj. Jasné. Pozor! Co jim dali u Felbera, jedno malé? Nevadí, pojďme 1-0. Nestačaj to! To nic není, 1-0, pojď!
Slavík, stlačka. Kde Míša? Kde ukazuje? To ne, ale keď striedá, to je vždycky. To je jako Míša? Míša? On ukazuje, že trenér to ukazuje. Že už má jít jako ten, co ho střídá. No má nějaký čas, kedy vedia, že majú. No někdy mám pocit, že nevedia. On sa s tým jetmárem striedá vždycky. V tom Kirku sa striedá. Ježiš! Poď! Škoda. Jej Adama střídá oný Ríško, mám taky pocit. Jeď, Tomáš! Ole. Ani nevěděl jak. Pre Tomášku, výborne. Ešte to zakončí a už to bude. Ještě dát gól a už to bude super. Posledný zápas nás čeká Břeclav, že? To máme Až o půl čtvrtej. To je strašné toto. tak je to natáhnuté úplně. Tak ale vy si Vypadá se jako jako celé. oni jsou podle mě unavený. To je on. Výborně, pojďme Skalica! Zaspal tady ta 20 zrovna. Tady ostal tak. Pojď, ještě střílej! Pojď! Ještě pojďme! A ten brankář iba stojí. Všimla jsi to? Keby více jistý, že ta porazila. To? Ta Břeclav, že ich porazila týchto pišťaniaků. Říkala mi Mirka. Však ale my na naše chyby doplácáme, jakože to jsou naše chyby to nejsou že góle, že by dávali. Oni prepadnou tady a ujedu jim, víš? Nemá nějaký pochod. Oni tady prepadnou, ujedu jim a gól, prepadnou, ujedu jim gól. Víš, co ten brankář už má robit, to už máš 50/50. Neuvěřitelné 2-1. Díla, jemu to okolo prejde, čo sa zrazí. Nebuď taká. Pojď, Terry, pojď, nahrávka, hop! Terry, pojď, zalehni to. Lehni si! Lehni si. Pojď! Pojď, Tišák, nech to tam někdo dorazí. Strieľajte na ňo, furt. Bože, ještě 16 minut. Panenko skákala. 25 minut je dlouho. A při sebe, že mají mezi tím minutu prestávku 2? Či to je... Keby jim aspoň odskočili, ale aspoň 3 góle, že už nemusel. Keby jim aspoň 8 gólů odskočili, víš? Co 3? Pro nás je 3 málo. Pro nás je málo, je 3. Bez toho Olu hráli 6-1, ne? Nepotřebujeme aspoň 6? Ale... Na co? Toto co je? No vidíš? To přesně vyprávěm. No, chvala Bohu. Ale podle mě zavřel ty oči. Pozor! Ježiši Kriste. Dívej, jak to zabere, já už to vidím. Pojďme, Skalica! To jsou 2,87. On je 97. Jaj. On už se zdává nějakého druhého. Kdo? Oliver, Juri. Jaj. Koho? Oného? On měl jiné. Počkej. On měl Crosbyho, Kerryho. Filipa od začátku. No. Čo prešel? Počkej, to je oný. To je, jak to byla ta hvězda? Kanadská. Ne, 97, to je ten, co měl to druhou. On měl předtím. Ježiš, to byl dvojka draftu, keď byl Slávkovský. To spravili. Pojďme, Skalica, bojujeme! Války po terény se vyprávěli a že čisto bude prostě dělat niče. Že půjdeš na ten turnaj, víš, to bylo v pondělí. Alebo v nedělu, keď jsme ji overli do
Madame, jako Hanička jenom ještě nevím, ale už to můžu povídat? Říkám, ty se nejvíc těšíš toho, že Hanička je neposlala. Nikdo nešel, protože měla jít sama Nika s malou, víš? A malá je neposlala. Já nevím. Ale jenom bráchu malý, oni po té oslavě ostali napríklad ten Kaplan, keď byli chcú hrať ten fotbal, že ja ich strašne moc spomínam. Áno, aj to říkali, no. Co to teda šírí. Díka Madámkovi, Aňo, ať sa modlili. Áno, modlili pred zápasom. To neho skládny ten Kaplan nebude fajn. A nevadilo mu, že je jako cudzí, nedošel, ne? Tam byli aj od vás ulici, tam byl ten Tiško. Ježiš, a Janko. A potom ten, co majú ten povíčí dceru, ona je taká závažná. Áno, aj Davideka. Áno, oni sú tak kamaráďa. Děcka na ulici ví, že jich vydávám. Pozor na ty chyby v středném pásmě! Je! Hej, koľko ich tam je zrovna? Pojď ještě jedno! Ty vole. Taká vrma. Pojď ještě to vyhoď! Hlavně, že jede. Ježišmarja, jak se volá ta dvojka tého draftu? Ja neviem. To měla být tedy jednotka, ale byl Slávkovský. To taky ten Bedar? slavný. Bedar? No, nemá náhodou on 97? Môže byť, že áno. Honor Bedar? 97, že? Bedar. Podle mě to asi jeho napodobňuje. Neber mu to! Je, alebo ano. A on je syn jeho trenéra. Pojď! Oj, je pěkné. Nemáme hráča. Já tam už couval preventivně. Pojď! Pozor! Borně, pojď! Druhá! Pozor! Jsem čekal, že se ještě otočí. Víš, jakože ještě, ale to neviděl. Normálně cítím stres. Že byť, že tam niekto. Věříš mi? Tam, do toho kafečka. To tam vydávam to čo. Dneska je bajajka. Takže oni možno tam bajajka na či majú. Všelijaké športy. Hrajú lepšie cízenicu, ne? Ano. Normálně cítím stres, aj vy? Ani ne. Vôbec. Ja cítim skôr toho Adama našeho, že je v tej bráne, ale tady to není také. Tam sú vystresovaná více. Tam je to že tá každá chyba je tady sa tak stráti. Lenže, ale mě nestresuje jakože ten výsledek, ale mě stresuje co on může spravit. Mě stresuje ta situace, co může on spravit. Víš, mě toto mě stresuje. Ja akože čiže
rozhodcový video. Áno, áno, že mám z tohoto taký, z tohoto sa bojím, víš, jako, ale ja mám z toho fakt stres. Musíš stále vyprávať. Pěkně. Musíš mu to stále vyprávať. Však ja mu to stále, víš, som povídala, že Dýchaj, medituj. Nevážne už, ja som to povídala, že si budú robiť také scény, bude sa povyprávať nejakým odborníkom, potom keď taký hľadať svoje emócie. Ale taky to by mal aj tehdy, hej? A jak to máš, keď ste s ním vyrostli? No? Derek Petrovič. No, presne. Že no, keď sa potom vzdáva, už potom môže sa to Barkedy aj zmeniť za stav 4-1, však v hokeji to je... A hlavne ten tým, akože proste si to nezaslúži, aby to potom keby víš, no. Že ešte 8 minút. Ježiš. Maxo! Pozor! Víš, ja mám z tohoto takú najväčší, takú stres, mám z tohoto ja. A hlavne ja sa najvíc bojím, že môže niekomu ublížiť, to bojím, víš, že sa zažene nejak nešťastne, ale proste víš, od nervu, toto si ja mám z tohoto najväčší taký. Ma ten výsledek nezajíma, ako mi je jedno, víš, a to si najvíc taký. Keby ho venku spracoval, tak ne, ale ono spracoval až tam. Iha, hlavne obranu, čuješ? Hlavne obranu. Hlavne sa snaží děcka. Hlavne obranu. Ale už teda si to Ježiš, zajtra nejde do roboty, že? Zajtra je neděla teprva. Zajtra je neděla. Ježiš, to je dobré. A to je také fajn. My prešli na nový program, tak od pondelka ideme na Ostrov prvýkrát. Ešte škoda, že není v pondelí sviatok, ne? Ježiš, sejfov už je. Pozor, chyťte ho! Ježišmarja, už som videla, že sa tam dá. Poď, poď, poď! Výborne, poďme, Skalica ešte! Poď! O, Bedar, poďme! Poďme ešte, Skalica! To je ako? Sme na hokej, nejsme na tenisi. To je na Angínu toto. Možno měl párky. Raňajkový tanír. A Ferko, aby nebyl lepší, tak ten bude tady víc. Tak, aby ho nepreběhal, tak mu dali kuličky bez mléka. Tam jede. Oli! Pojď, pojď, pojď! Jaká fintička, viděla jsi to? Dal aj na nájezd. Dal? To dal na nájezd. Dal tu mezi nohama? Áno, áno. Jejda. Pozor na obranu. Ježiš, jak vidím. Ježiši Kriste. Pozor! Musí jít ven. Mača. 3-2. Kurva, zašmikuj to tam jak. Ještě otoč sa! Stres. Ježiš. No. To vybavený. Že jak môžu za minútu stratiť dvojgólové vedení? To je normálne, no, v tom hokeji práve. To je pre nás špecifické. Je. Keď to nejde rozumieť, tak to ide silu. Ne,
kole. Kalau nikoho nikde nemá. Bojuje jako lev. Ale bojuje, co? Který? Pozor! Zaberte mu to! Ježišpo! Ešte za 5 gólov by sme mohli včera rýchlo dať. Miša promienil nájezd. Říkám, že za 5 by sme im mohli včera dať, lebo ešte budeme mať nájezdy. A ja si myslím, že iba oni majú, ale... Neviem,